mého prvního videa. Dneska to bude čím natáčet, bez toho, abyste natáčeli třeba půl hodiny a pak najednou zjistíte, že jste natáčeli půl hodiny a že se vám to neuložilo, nebo v půlce se vám to zasalo. Takže půjdeme na stahujiště a budete mít v popisku, takže na tohle můžete přepnout. No, prostě půjdete do popisku, no, ty který neznají popisek, tady najdete. A catch. A dáte hned to první. No, tady asi jediný. No, tady kliknete stáhnout. Můžete vidět, že já mám Windows XP. Jestli vy máte Windows 8, Windows 7, Windows 10, tak by vám to 100% mělo. No, otevřeme si to a tady si vybereme jazyk. Češtinu, můžete si dát angličtinu. No to je jedno, když umíte angličtinu. Tady už to mám. Můžete vidět taky. Další. Souhlasím. Ano, všechno. Tady to všechno akceptujete a pak už to máte prostě. Dáte si to tam, kam chcete. No, vidíte. No a máte to. No, vlastně je to tady nic to. Ne. Tady. Ne, špatně. Přerušit. Neodpovídá. OK. Pak se vám tady objeví ikonka a pak ještě jedna ikonka. Tady bude někde napsáno update nebo updateování, všechno od exit, sensor, exit, prostě všechno vykřížkujete. A tady máte dohledem, dokonce i Steam, a to můžete taky, ale já tomu nerozumím, takže vám to nějak nevysvětlím, protože jsem ještě nikdy nestreamoval. A pak tady nakonec screen record. No, já teď vám nic z toho neukážu, ale vybrat plochu. Tady vám to ukáže nějaký kurzor a tady zmáčkněte a pak až sem. Tady a tak vám to přitáhnete až do rohu nebo obráceně. Jo. Jinak nechtějí nic platit, tady prostě hodně možností. Je to prostě super. No, sorry za mám. No, tak to je asi z tohle videjka všechno. Pokud se vám to líbilo, dejte určitě like, subs, odběr. To bylo všechno a budou tu i herní videa, můžete si všimnout, že tady mám Half-Life, CS:GO, Battlefield 2, budou tu tutoriály. Bude tu tutoriál na GTA 5, jak si stáhnout. Bude to určitě hodně dlouhý. Neukážu vám, jestli to bude, ale jako stahuje se to 11 týdnů nebo víc, klidně. Mně se stahovalo třeba půl hodiny, jsem musel čekat, než se mě nainstalovalo 0,5%. Prostě měli procenta GTA 5 a budete na to potřebovat ten utorrent. Až na tom utorrentu, víte, kolik to zabíralo místa? 32 GB. A pak já jsem si tak naštval, protože jsem pustil GTA 5 setup, všechno bylo nainstalované, úplně všechno. Já jsem se tak těšil, že jenom spustím ten setup,
všechno tam odsvakám. A on najednou si to načítá po nevím, prostě šílený. Já nevím, jestli to budete chtít vůbec stáhnout. No, tomu dám všechno a ještě pak bude hodně tutoriálů. Bude teď ještě dneska natočím jeden tutoriálek, jak zrychlit hry. Takže to je všechno z toho videa. Jak se říká, like, odběr, subs a to je všechno, takže čau.